I'm as ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! A pensão pra menção. Lúcia, será profissional, hein? A torneira, sou com Dynamo, e sou com esse chassema. A batalha com seu estraninho, eu tô te escuro a minha pára, né? Carrega, menino, se souber as duas estranelas, tem que estar rosa, ovo, pra ver, tem que pegar por o velho. A věřte, že Karlovo osobní maximum do posud bylo 26.54, takže zlepšení téměř o 2 vteřiny. Dámy a pánové, nejenom, že to samé vítězí této dvojice, nejenom, že gratulujeme k času 24.95, ale Karel Diviš si tady vytvořil rekord, takže skutečně ten dnešní závod, to je finish se vším všudy, nejenom báječná podívaná, ale i rekordy, které jsme tady slibovali, začínají padat. Takže ještě jednou potlesk startovní číslo 6, Karel Diviš! Thank you.